Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Kstero, vítám vás u dalšího videa a v tomhletom videjku se podíváme a schrnu vám tak nějak všechno novýho, co má přijít, tomu, co se má změnit v Peči 8.2. Nadcházející Peč, eh, pravděpodobně někteří z vás to mohli vidět před pár dnama, byl oficiální stream na eh, World of Tanks Blitz, oficiální YouTube kanále, kde k nám klasicky tak nějak udělali sneak peek do nadcházejícího Peče. A eh, protože mám naprosto úžasný eh, lidi na Discordu, který zpracovávají perfektně novinky, tímhle prostě díky Mitárec, prostě je to, prostě to je V dnešní videu se podíváme na ty nejzajímavější novinky a změny v nadcházejícím peči 8.2 který předpokládám dle mého od, odhadu vyjde někdy prostě během příští, nějak někdy během toho srpna. Uh, máme tady spoustu nerfů, máme tady spoustu buffů, máme tady novou mapu, a máme tady celkově dost nových věcí, takže pokud, za prvý pokud nejste na mém Discordu, tak rozhodně se připojte, odkaz na připojení naleznete v popisu videa, ať vám třeba, vám samotným neuniknou žádný novinky, můžete, můžete si to tu sami, ale vy, co nejste na Discordu, nebo vás to z nějakého důvodu prostě minulo, tak se na to dneska podíváme. Začneme teda asi úplně tím, že nebo takovou jako jednu z, nej, z největších uh, novinek, uh, budeme mít novou mapu. Nová mapa se bude jmenovat Ghost Factory, je to v podstatě dá se říct remake Plzně na PC -vodku, nebo jako má to asi přestovat uh, Plzeň, trošku škoda, že, že se to nemenuje Plzeň, ale uh, nedá se nic dělat. Uh, fotky, ty, Kdybyste se na ně chtěli nějak detailně podívat, tak uh, na Discordu v novinkách točí si je proskrolovat. a najít. Máme tady nějaký screeny, bude se jednat teda o víceméně, ne celou otevřenou mapu, ale hodně otevřenou mapu. Uh, trošičku tím layoutem mi maličko připomíná heladu tím, že se bude dát střílet víceméně kdekoliv tady na té open části. Uh, pak je tady samozřejmě ta, gar ta garážová část, což je, což je zavřený. To mi připomíná, třeba, nevím, nevím co mi to úplně připomíná. Uh, to je jedno, uh, prostě bude to taková hodně, hodně diverzifikovaná mapa. Bude tady několik různých možností, kde hrát, uh, buď právě na tom openu, kde určitě jako si přijdu na své lajti. Tadyhle v té továrně určitě heviny na sidescrap, tady něco bude vymyslet s armorem. Uh, na dalším flanku jsou tady ty val štěrkový valy, nevím jak to nazvat. Uh, takže tady určitě taky budeme hrát různě Z down, přes Mmm Počkáme si na tu mapu, jaká přesně taktika na ní bude, ale ta mapa vypadá minimálně vizuálně. Docela pěkně. Uh, tady můžeme vidět minimapu. Uh, mapa bude i pro nadvládu se čtyřma kepama. Takže na to jsem docela docela v celku zvědavý. Takže budeme mít novou mapu po nějaký opět delší době, takže uh, to je v celku fajn. A. Uh, ještě tadyhle, to jsem zapomněl, nová Victory obrazovka, což vypadá docela pěkně. Uh, je to trošku takový, zas modernější, trošku to víc zapadá do toho celkového luku té hry, uh, jako je tomu teďka aktuálně. A teďka se už podíváme na uh, ty buffy a nerfy. Uh, samozřejmě to nejsou, nejsou to všechny změny, to musím rozhodně tady uh, říct. Jedná se o ty nejzásadnější změny. Na, na desítkách, uh, upřímně, uh, samozřejmě nějaký pětky, šestky, sedmičky, i ty, jo, i ty budou dostávat buffy nerfy, ale upřímně, uh, ta hra je od desítek a Myslím si, že patch 8.2 bude rozhodně meta changer, co se týče desítkových tanků. Podíváme se nejdřív na nerfy. Uh, Nerf jako takovej dostane Super Superforsáž uh, OP spotřeba, který má třeba E5, Shitbarna a prostě nějaký takovýhle tanky, uh, v praxi to bude znamenat, že uh, superforsáž, která nyní přidává 50% výkon motoru, 10% otáčení a 8 maximálku, bude přidávat i jenom 40% výkonu, což by zas tak nevadilo, uh, 5% otáčení, což už je jako o 50% drop a jenom plus 5 km, za maximálku. Což bude v praxi znamenat, že prostě kran, který má maximálku 20, bude jezdit maximálně 25. A to není úplně jako něco, něco tak strašně skvělýho. E, spoustu tanků, to, že nerfnou superforsáž, tak dostane nepřímo nerv, právě jako ten kran. Na druhou stranu já si myslím, že to asi není úplně špatně, protože co si budeme, jako ta superforsáž je opravdu jako hodně dobrý spotřebák a... S tím i když, i když mě to hrozně bolí, protože prostě uh, Emil, Krán, tyhle ty tanky, kde je ten OPS potřebák, uh, kde je ta je opravdu zapotřebí, protože jste hrozně pomalý. Bude mě to bolet, ale rozumím tomu, proč se VGčko rozhodlo nerfnout Superforsář. Uh, bohužel, Krán celkově tenhle peč zasáhne ještě mnohem uh, víc, protože uh, Krán se zúčastnil i hromadního nerfu HPček o 150, no hromadního, Uh, IS4, Kranovi a Mausovi budou uh, nerfa HPček o 150, což je opět věc, o které jsme se bavili na streamech. Uh, nemyslím si, že to je úplně dobře u toho Mause. Prostě Maus zase nebude mít 3000 HPček. Uh, když už dali Mausovi těch 3000 HPček, což je takový signature HP, půl. Mauzovi to klidně mohli nechat, tomu Kranovi to taky klidně mohli nechat. Jo, Kran má sice hodně HPček, ale bude teďka fakt pomalej. A nemáte DPMko. Co se myslím, že měli udělat, pokud chtěli nerfovat hápka Kranovi, měli mu dát třeba o vteřinu rychlejší roll mezi každýma ránama minimálně, nebo o 5 km za hodinu zvýšit maximálku. Nějaký takovýhle malinký counterbuff, protože, aby toho nebylo málo, tak uh, budu nerfovat i otáčení, pohyblivost u E5, S4 a opět krána. Takže krán, S4 a E5 zapáčou strašně moc na tom peči, protože tady na dalším řádku vidíte něco, co když jsem četl, tak úplně jsem byl znechucený, a to je, že delší reload na e 5 a EVB o sekundu. V praxi to bude znamenat, že E5 bude nabíjet nějaký 9,5 vteřiny, EVB místo 7,3, 8,3, to znamená, že v podstatě. Ten jediný důvod, proč lidi hráli EVB. To, že má naprosto úžasný gun handling a úžasný DPMko. Tak to DPMko prostě bude pryč. Um, já nevím, jaký DMT prostě ivaní v Minsku kouřej s šamanama, ale uh, bav, uh, n nerv EVB po stránce reloadu Je totálně špatně. A nevím, já, já, jako nebudu mít vůbec důvod hrát jako EVBčko teďka, proč? To jsem mi E5, E5 taky několik nerfů, otáčení, e, reload, takže z tohohle jsem docela dost skeptický a hlavně, hlavně teda ten kran, kran bude se myslím docela, docela dost, neříkám, že zabitej, ale minimálně třeba já si už hraní krana neužiju, protože prostě my ten tank nebude nabízet víceme jako nic nějak jako extrémně zajímavého. Máme tady ale i spoustu buffů, některý jsou fakt zajímavý, uh, Vezmeme to postupně, E4 dostane buff v pancíře, otáčení a přesnosti, což není vůbec špatný. Uh, lepší armor a lepší, lepší gun handling na E4 může být určitě super, takže E4 bude, myslím si, že hodně fajn tančík. Desítkový čínský TD, buff pancíře a přesnosti, ok, fair enough, stejně ten snad nejméně hraná desítka, takže who cares. Uh, Petn a M60 dostanou uh, buff reloadu. Nevíme kolik, ale uh, M60 už má docela slušný reload a M60 je hlavně docela slušný tank. Uh, to znamená, že pokud třeba tomu Petnově M60 se buffnou uh, reload třeba o půl vteřiny, uh, ne, nemyslím si, že to bude mít za následek to, že to třeba Petn vrátí do hry. Petn je teďka zaručeně rozhodně nejhorší desítkový metko, Já si myslím, že se na tom uh, shodne většina z nás, bohužel v týhle metě, to tak je, ale. Uh, buff reloadu, Petna by mohl Petna malilinko vrátit, nebo respektive přiblížit srovnat s těma ostatníma metkama a M60 by mohla být jako opravdu zajímavá uh, příští peč, takže na tu se rozhodně těším. 260 uh, 263 uh, dostane nerv přesnosti a zároveň buff HPček, pancíře otáčení. Opět, 263 v této metě už, ni, už nikdo nehraje, to asi důvod, proč ji buffujou, uh, takže by to mohlo být docela zajímavý, obratnější uh, a Opanceřovanější vaše strojka, která být vydrží, může být určitě fajn. Uh, a, teďka tady ty dva řádky. Opět, jak jsem mu to EVBčka byl úplně znechucený, tak tady u těch řádků jsem v podstatě taky znechucený, ale ne nerfem, ale tím, jak nesmyslný ty buffy jsou. Shitbarna dostane o sekundu kratší přibídní zásobníku. V praxi to bude znamenat, že uh, 4005 bude nabíjet 17,8. 17.7, něco takového, což je naprosto šílený. Shitbarné už teďka nejnebezpečnější zásobník ve hře, troufám si říct, že nebezpečnější než Johovský zásobník. A uh, už takhle to DPM, ten reload, na to, že vy jste schopný dát, když máte uh, OP spotřebák na interclip, dát během 4,2 sekund 3x460 a teďka budete schopni ještě o sekundu rychleji nabíjet asi příští patch budeme fakt hodně na streamech hrát Shitbarnu. A taky budeme hrát hodně na streamech EV hešfávo, uh, který dostalo maximálku na 60 km v hodině. Tenhle ten buff taky absolutně nechápu. EVB um, EVBčko bylo známý tím, že to byl skvělý tank, prostě úžasný, ale dřív měl jenom, myslím si, že 40 km za hodinu maximálku úplně dřív. Potom to bavili na 50, OK, těch 50 už je dobrý, ten tank je skvěle obratný. V podstatě jediný problém u toho tanku je ta maximálka, že to prostě bylo pomalý desítkový metko. Máte prostě výkon, máte průchodnost, všechno, ale prostě ta maximálka, ten limiter byl na 50. Teďka budete jezdit 60, v praxi budete mít něco, co bude podobně pohyblivý jako Leopard, když ne tolik, jinak bude to podobně pohyblivý jako STBčko s vysokou maximálkou a s hešema. Jako na tady ty dvě EVčka se po příštím peči nedokážu dočkat a jakože tady ty buffy minimálně třeba mě osobně naprosto vynahradí to, že mi zabili krana a EVBčko, protože to bude fakt zajímavý. A pak tady ještě máme zmínku o buffu průchodnosti terénu u pademky, v praxi to znamená lepší obratnost, což by mohlo být taky fajn, protože pademka je prostě... Pademka je stálice, Uh, Modrý mi tady právě napsal, takže <laughs> to tak hezky to. Uh, on by vám to vysvětlil že, že, že padem ke stálice. V uh, příštím je se taky objeví něco, co, čemu se říká uh, homogenizace pancíře, což je tady velmi ve zkratce vysvětlený tak, že ve hře budou jiný nominální číselní hodnoty pancíře, ale v praxi v bitvě to vůbec nepoznáte, Takže nás to v podstatě nemusí zajímat. Jediný, kde nás to bude zajímat, je, že třeba už nebudou platit úplně čísla u starých třeba recenzí, protože ten nominální armo se reálně trochu změní, ale ten efektivní v té bitvě ne. Takže, takže tak, uh, rebalance ekonomiky uh, na low tírech, v praxi to znamená, že nebudete platit za uh, munici a na úplně nízkých tírech ani za opravy, ale bude, budou snížený výdělky těch tanků, to znamená, že to bude takový víc začátečnicko friendly, bych řekl. Um, další super věc, vlastně už jedna z posledních věcí, který uh, o tomhle následujícím peči zatím víme, uh, píše se tady prý novinek v updateu 8.2 mnohem víc, ale to se dozvíme až na open testu. Takže jakmile vyjde open test, tak rozhodně můžete čekat nějaký podrobný video se všema, úplně důležitý má, uh, prostě bude to video nabit informacemi. Ale jedna z posledních věcí, který zatím víme, je, že další uh, linie, co dostane PBR modely, bude linie na krana. Takhle nám to krana s proměnutím dojebou a tak nám ho aspoň napraví tím, že bude vypadat opravdu mega pěkně. Když porovnáte ty textury předtím a potom, tak to je opravdu nesrovnatelný a to, že VG začalo dělat v blicu PBR textury je jako tomu nejde vyknout naprosto nic, ty tanky vypadají naprosto, naprosto famózně. Tohle je desítkový kraník, tohle je devítkový ML, taky vypadá úplně nádherně. Tohle to je osmičkový ML, na který jo se fakt těším, protože na něm mám docela pěkný kamo a ty PBR modely o hodně zlepšují textury samotných kamufláží. To znamená, že třeba legendárky na PBR tancích vypadají nádherně. A já mám na Emilově zrovna uh, kamo radioaktivní záře, který je fakt pěkný a těším se, jak na tom bude vypadat. Uh, Leo, taky vypadá prostě to, to je to je nebeadý tohleto. A STRV-74. Uh, Škoda, že tady není fotka trošku z boku, ale i takhle vypadá fakt moc pěkně. Uh, a tohle je v podstatě tak nějak všechno. Uh, ještě tady máme screen s kranem. Fakt to vypadá nádherně. U legendárky uh, Nidhuk, uh, tak jsou nově takhle hezky 3D vytexturovaný ty oči. Takže já si fakt nemůžu pomoct, jako vypadá to naprosto, vypadá to naprosto nádherně. Um, takže takhle ještě tady nějaký, nějaký skrínečky. Dobrý, uh, takže tohle by bylo, uh, tohleto by byly nejzásadnější novinky uh, z z nadcházejícího peče 8.2. Určitě, uh, jakmile se dozvíme něco víc, tak vám o tom hnedka dám vědět, ať už formu videa, nebo formu nějakého streamu. Takže rozhodně stay tuned. Uh, docela dlouhý, ale takový informační video, já si myslím, že ten uh, tenhle ten peč bude hodně takovej, bude hodně takovej, uh, jak je to slovo, kontroverzní. Protože je tam spoustu fakt jako zajímavých a dobrých změn, je tam fakt spoustu opravdu nepříjemných nerfů, který uh, jako majitele těch těch tanků dokážou fakt, věřím tomu, že fakt jako zamrzet. Takže mi určitě napište dolů do komentářů, co si vy myslíte o nadcházejícím peči. jestli vám nerfnu nebo buffnu zrovna váš oblíbený tank a můžeme se o tom nějak uh, pobavit v komentářích klasicky. To by bylo asi pomalinku všechno z tohoto videa, já vás jenom takhle na konci poprosím, aby se že hodili palec nahoru tady na tom videjku. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly další videa nebo streamy nebo cokoliv novýho. Čekně, čekněte, popis videa a pro všechny odkazy, klasicky Discord, Instagram a taky se nezapomeňte podívat na Godlike a Touchgear, gear, což uh, to, je můj e-shop příslušenství pro mobilní hráče, takže check it out. Omlouvám se za tu sekačku, prostě teďka uprostřed videa tady začal cápek sekat uh, se strunovkou. Nejde nic. Děkuji moc, že jste koukali, napište do komentářů, co si myslíte o příštím peči a mějte se zatím pěkně. Ahoj.